Česká televize uvádí britský dokumentární film. V letech následujících po tragédii 11. září byly nesčetněkrát vylíčeny oběti, ztráty a hrdinství lidí, kteří se v budovách toho dne vyskytovali. Jeden příběh však dosud nezazněl. Příběh, kterému lze jen stěží uvěřit. Když do jižní věže narazilo letadlo United Airlines 175, zasáhlo ji mezi patry 78 až 84 v rychlosti 870 km za hodinu. Přesto 18 lidí pobývajících v těchto podlažích uniklo smrti. Tento film je o nich. Díval jsem se k soše svobody a koutkem oka jsem něco zahlédl. Ta malá tečka se neustále zvětšovala a zvětšovala. Letadlo. A letělo přímo na mě. Vrhl jsem se pod stůl a v zápětí stroj narazil do budovy. Při nárazu se vznítilo víc než 30 000 litrů leteckého paliva. Že někdo ohnivé peklo přežil, hraničí se zázrakem. A to, že z věže unikly dřív, než se zřítila, se vymyká chápání. Byl jsem v pasti. Nemohl jsem se hýbat. Okolo zuřil požár a špatně se mi dýchalo. Ale pak se ozvalo něco uvnitř. Elene, nevzdávej to. Elene, vzchop se a nevzdávej to. Ti, kdo přežili, dodnes pronásledují tíživé vzpomínky. Na ruce jsem měl tyhle hodinky. Zastavili se, když se zřítila druhá věž. V 9:59. Šel jsem do války. Bez řečí. Lidé, kteří uvnitř bojovali o holý život, vzpomínají na to, jak se jim podařilo uniknout. Jedenácté září 2001. Únik z pekla. Až do 11. září nebylo na 89. patře jižní věže Světového obchodního centra nic výjimečného. Tedy kromě 250 lidí, kteří pracovali pro mezinárodní makléřskou firmu Eurobrokers. Obchodníky ve výrazně soutěživém prostředí spojovali přátelské vztahy. Brian Clark byl v roce 2001 výkonný viceprezident a služebně nejstarší zaměstnanec firmy. Byla to náročná a stresující práce, ale lidé z oboru si ji užívali. Většina jich trávila v kanceláři více než 10 hodin denně. To je pořádný kus života. S kolegy jsme možná prožili víc času než s rodinou. Jedním z makléřů byl i Ron DiFrancesco, který se přestěhoval do New Yorku z Toronta rok před 11. zářím. Většina lidí byla v 6:30 v 7 na svých místech. Seděli jsme natěsnáni vedle sebe. V jednom kuse se žertovalo. Bylo tam rušno. Všichni se překřikovali. Člověk musel dost vydržet, ale byla to skvělá parta lidí. Vážně. Ale 11. září všechno utnulo. V 8:46 letadlo American Airlines let 11 narazilo do severní věže Světového obchodního centra. Lidé po celém světě nevěřili vlastním očím. Vzhledem ke vzájemné poloze obou budov však většina pracujících na odvrácené straně jižní věže netušila, co se stalo. Brian Clark byl zrovna ve své kanceláři v 84. patře. Ozvaly se dvě hlasité rány, jako dvojitá exploze. Zablikala mi světla nad hlavou a periferně jsem za sebou něco zahlédl. Otočil jsem se a na úrovni 84. patra jsem spatřil změť plamenů a dýmu. Makléř Ron DiFrancesco byl v sále na opačné straně 84. podlaží. Seděli jsme u stolu a v tom jsme uslyšeli hrozný třesk.
Po straně jsme zahlédli záblesk a lidé na vzdáleném konci místnosti najednou vykřikli: Bože, viděli jste to? Nikdo přesně nevěděl, co se stalo. Mnozí vyskočili ze židlí a rozběhli se k oknům. A pak to uviděli. Učiněná hrůza. V budově byla díra. Za skleněnými stěnami byly rozeznatelné zoufalé tváře lidí, kteří hledali pomoc. V severní věži zničil náraz veškeré výtahové šachty a schodiště od 92. patra výš. To znemožnilo únik všem, kteří se tam nacházeli. V zóně nárazu a nad ní nikdo nepřežil. Do nárazu druhého letadla do jižní věže zbývalo 16 minut. Ačkoliv to lidé uvnitř nemohli vědět, jejich jednání v tomto krátkém časovém úseku mělo rozhodnout, jestli budou žít nebo ne. V kanceláři Euro Brokers se mnozí rozhodli pro evakuaci. Někteří říkali, mizím odsud, kdo ví, co budova udělá, může se na nás zřítit. V duchu probírali všechny možné scénáře a nakonec dospěli k jasnému závěru, odcházím. Jiní se však rozhodli zůstat. Někteří makléři, ať už z mačismu nebo ne, tvrdili, vždyť je to vedle, tady jsme v pohodě. Kam jdete? Obchody se hýbou, ovlivní to trh. Do hlavy jsme jim neviděli, ale nedokázali jsme je přimět, aby odešli. Tři patra pod Brianem v 81. poschodí se nacházel náměstek výkonného ředitele Fujibank Stanley Preimnet. Poté, co ze svého rohového okna uviděl ohnivé koule, rozhodl se sjet místním výtahem do takzvané Sky Lobby v 78. patře, odkud jezdili expresní výtahy do přízemí. U výtahu už čekali někteří členové vedení firmy. Stál tam šéf lidských zdrojů, generální ředitel, výkonný ředitel a další. Nikdo neřekl ani slovo. To jsem ještě netušil, že do první budovy narazilo letadlo. Jestli to bylo známo jim, netuším. Otevřeli se dveře a my jako roboti napochodovali do kabiny. Za necelou minutu jsme byli v lobby. Jenže v 8:49, pouhé 3 minuty po zásahu severní věže, zaznělo v jejím jižním dvojčeti hlášení určené všem uvnitř. Zablikaly majáky, krátce houkla siréna a důrazný mužský hlas oznámil: budova číslo 2 je bezpečná. Evakuace není nutná. Pro případný návrat do kanceláří můžete použít únikové východy a výtahy. Opakuji, budova 2 je bezpečná. A celé to řekli ještě jednou. Všichni si odechli, že je to v pořádku. Zatímco se lidé vraceli zpět, Stanley Preimnet z výtahu vystoupil. Venku mohl být v řádu vteřin. 3 metry ode dveří jsou turnikety. Vystoupil jsem a chtěl projít ven. Pracovník ochranky se na mě podíval a ptá se, kam jdete? Já na to, domů. Viděl jsem z první budovy šlehat plameny, něco se tam děje. V tu chvíli se z místního rozhlasu ozvalo. Vaše budova je v bezpečí, vraťte se do kanceláří. Vaše budova je v bezpečí, vraťte se do kanceláří. A chlapík mi říká, je to v pořádku, můžete zpátky. Šéfové stále čekali v kabině a tak se Stanley zdráhavě vrátil do práce. Za pár okamžiků byl zpět u svého stolu v 81. patře. Přímo v místech, která se zanedlouho stanou druhou zónou nárazu. Během několika minut po nárazu prvního letadla do severní věže Světového obchodního centra vypukl ve vedlejší budově chaos. Lidé se rozhodovali, zda zůstat či odejít. Ti, kteří měli výhled z oken, měli jasno. V severní věži bylo od 92. patra výš uvězněno přes 1300 lidí. Jak rostla teplota a přibývalo dýmu, volili někteří jedinou cestu ven. On skáče! Bože, ochraňuj jejich duše!
Bože, ochraňuj je. Pro lidi na ulici to byl hrozný pohled. Ale ještě větší šok zažívali ti v jižní věži, kteří byli dění mnohem blíž. Viděli jsme lidi v oknech. Byli v pasti. Neviděli jsme jim do tváří, ale sledovali jsme, jak se v zoufalství vrhají z oken dolů. Neměli jinou možnost. Byli jsme strašně vyděšení. Naprostá hrůza. Jen stěží si dokážete představit, co museli prožívat. Buď zůstanete a zemřete, nebo skočíte a taky zemřete. Viděl jsem před sebou muže a ženu, kteří se drželi za ruce. A pak najednou zmizeli. A já věděl, že za nějaké 2-3 vteřiny budou mrtví. Mám to pořád před očima. Nikdy na to nezapomenu. Makléř Ron DiFrancesco viděl z okna firmy Euro Brokers v 84. patře jižní věže dost a vrátil se ke svému stolu v obchodovací místnosti. V tu chvíli se mě zmocnila panika. Zavolal jsem ženě a povídám, vypadá to ošklivě, spousta lidí odchází, asi půjdu taky. Zavolám ti, až budu dole. Pouhé 4 minuty po prvním nárazu dorazili na místo záchranné sbory a velitelé hasičů rychle zřídili štáb v severní věži. V 8:57 byl vydán pokyn k evakuaci jižní věže. Ten byl však v místním rozhlasu odvysílán až v 9:02. V kanceláři Euro Brokers v 84. patře vyslechl hlášení i IT manažer Richard Fern. Tou dobou už jsem byl pořádně nervózní. Míjel jsem výtahy a říkal si, mám dolů sjet nebo jít po schodech? Byl jsem v 84. poschodí a nechtělo se mi šlapat po svých, obzvlášť pokud výtahy fungovaly. Zmáčkl jsem tlačítko a to se překvapivě rozsvítilo. Tak jsem se rozhodl, že se dolů svezu. Vyděšen pohledem na lidi vrhající se z oken, sjel otec dvou dětí, Ellen Mann, do 78. patra. Tam se připojil k více než 200 lidí čekajících, až je expresní výtahy dopraví do přízemí. Chtěl jsem se dostat ven co nejdřív. Koutkem oka jsem zahlédl, že jedna kabina byla plná, ale stále otevřená. Rychle jsem se propletl davem a jako poslední jsem se nacpal dovnitř. Dveře se za mnou zavřely a já si pomyslel, zvládl jsem to, jsem v bezpečí. Za chvíli jsem venku. Mezitím se Stanley Premnet, kterého poslal člen ochranky zpět, vrátil ke svému stolu v 81. patře. Mimo děk jsem zvedl hlavu, podíval jsem se směrem k soše svobody a něco mě upoutalo. Zprvu malá tečka se neustále zvětšovala a zvětšovala a pak se ozvalo hřmění motoru. To letadlo bylo čím dál blíž. Mělo šedou barvu a špičku zádě v úrovni mých očí. A jak mi rostlo před očima a burácelo stále silněji, upustil jsem telefon a s výkřikem Dobrotivý Bože jsem se vrhl pod stůl. Potom následovala naprosto neuvěřitelná rána a po ní ohlušující třesk. Letadlo narazilo do budovy. Bylo 9:03. Do jižní věže v rychlosti 870 km za hodinu narazil stroj United Airlines let 175. Přitom se vznítilo víc než 30 000 litrů leteckého paliva. Tlaková vlna a plameny, které se prohnaly budovou, usmrtily na místě 100 lidí.
Zasaženo bylo celkem 7 podlaží od Skylobby v 78. po kanceláři Euro Brokers v 84. patře. Ve zlomku vteřiny se naše místnost prostě rozpadla. Ze stropů pršely trosky. Snažili jsme se před padajícími předměty chránit, jak to šlo. A pak jsem ucítil, jak se celá budova tak o 2 metry vychýlila do strany. Potom pohyb ustal a za 5 sekund se konstrukce vrátila do svislé polohy. Pravé křídlo letadla projelo obchodovací místností a zabilo makléře, kteří zůstali u svých stolů. Ron DiFrancesco se rozhodl odejít jen o několik sekund dřív. Právě jsme opouštěli sál, když zazněl ohromný výbuch. Srazilo nás to na zem. Začaly na nás padat části podhledů a vyvalila se mračna prachu. Obchodovací místnost byla v troskách. Od smrti mě dělilo nějakých 30 sekund. Nevěděl jsem, že to způsobilo letadlo, ale díval se na to celý svět a s ním i moje žena. Zavolala do školy, aby nenechali děti sledovat televizi, protože tam mají tátu. A samozřejmě, že se dívali. Sledoval to celý svět. Richard Fern v okamžiku nárazu právě vstupoval do výtahu. Když do budovy narazilo letadlo, vymrštilo mě to do vzduchu. Hlavou jsem se praštil o stěnu vlevo a dopadl na kolena. Klečel jsem na 4, díval se z výtahu ven a viděl, jak se kolem dveří prodírají plameny. Cítil jsem, jak se budova pod vlivem setrvačnosti víc a víc naklání. A pak se začala pomalu vracet zpátky. V tom okamžiku jsem myslel na jediné. Musím odsud. Pamatuju si jen, že jsem vyskočil a vyběhl ven. Unikl ovlásek. Náraz vrhnul do výtahových šachet změť trosek a plamenů. Výtahová lana popraskala a kabiny se řítily volným pádem k zemi. Ellen Mann se vmáčkl do výtahu v 78. patře právě, když mezi podlažím projelo křídlo letadla a na místě zabilo všech 200 čekajících osob. Po nárazu stroje začala kabina výtahu prudce padat. Někdo zvolal na kolena, na kolena. Lidé křičeli, ale všichni uposlechli. Byli jsme hrůzou bez sebe. Ovládla nás panika, strach a napjaté očekávání, co bude dál. Měl jsem stále neodbytnější pocit, že na nás něco dopadne a rozdrtí nás to. Z toho jsem měl největší obavy. Jak se kabina blížila k zemi, konečně zafungovala nouzová brzda. Na poslední chvíli. Trvalo celou věčnost, než jsme se zastavili. Když se tak konečně stalo, výtah byl zcela zničen. Lidé byli různě zkroucení okolo trosek. Sám jsem byl stočený do klubíčka v zadní části. Strop kabiny se propadl a zablokoval mě vzadu. V 81. patře zůstal jako jediný naživu Stanley Praimnet. Kanceláře Fuji Bank se nacházely v samém středu zóny nárazu. Vypadalo to jako po demolici. Poschodí nade mnou se zřítilo. Byl jsem schovaný pod jediným stolem, který zůstal v celku. Všechno ostatní bylo na kusy. Všechny stěny zmizely. Kolem trčely kabely a sršely z nich modré jiskry. Silný podtlak vysával vzduch ven. Ve dveřích do kanceláře, asi 6 metrů ode mě, byl zaklíněný velký kus letadla. Nevěděl jsem, jestli nevybuchne. A když ne, mohl by mě vytáhnout pod tlak. A pokud by mě nezabily tyhle dvě věci,
tak se na mě zřítí strop a rozdrtí mě. Kdybych snad unikl i tomu, ještě zbývala smrt způsobená elektrickým proudem, tak jako tak zemřu. Prostory Euro Brokers v 84. patře byly zahalené do tmy. Poté, co Richard Fern vyskočil z hořícího výtahu, našel dveře vedoucí k jednomu ze schodišť, konkrétně ke schodišti A. Opatrně jsem sáhl na dveře, abych zjistil, jestli nejsou horké, nebo jestli za nimi nehoří. Podařilo se mi je otevřít. Na schodišti bylo trochu zakouřeno a tma, ale nebylo to nic hrozného. Tak jsem vyrazil dolů. Richard měl štěstí. Protože schodiště A bylo od místa nárazu nejdál, zůstalo jako jediné ze tří schodišť v budově neporušené. Když si uvědomím, co se mi toho dne přihodilo, mám pocit, že nade mnou Bůh držel ochrannou ruku. Pomohl mi dostat se z výtahu a pak mě nasměroval ke schodišti. Tu možnost jsem měl pouze pár minut. Protože potom, jak jsme se dozvěděli později, pohltili schodiště plameny a dým a už se tudy nedalo projít. Richard se vydal po schodech na dlouhou cestu dolů. Musel jsem se dostat ven ke své rodině. V 81. patře se potlučený, krvácející a špinavý Stanley Premnet zoufale snažil uniknout. Cítil jsem se jako zvíře v pasti. Nevěděl jsem, kudy ven. Chtěl jsem přežít. Dostat se domů. Nechtěl jsem tam zemřít. Začal jsem se plazit pryč. Tak jsem překonal oddělení úvěrů, vstupní halu a počítačový sál. Dál jsem se nedostal. Držel jsem v ruce kus dřeva a bušel jsem kolem sebe. Klepal jsem na každou zeď. Ale ta poslední byla pevná. Začal jsem křičet. Bože, já nechci zemřít. Pošli mi prosím pomoc. Z dola stoupali po schodech hasiči a pátrali po přeživších. Do 81. patra se však nedostali. Jakákoliv pomoc v zóně nárazu musela přijít zevnitř. V 11. září 2001 v 9 hodin 5 minut byly obě věže Světového obchodního centra v plamenech. V 84. patře jižní budovy, v nejvyšším bodě zóny nárazu, schromáždil Brian Clark skupinku přeživších kolegů. Po tmě našli jedinou dostupnou cestu ven, schodiště A, a pustili se dolů. Nikdo z nich netušil, že se jižní věž za necelou hodinu zřítí. Jakékoliv zdržení mohlo mít katastrofální následky. Sešli jsme jen tři poschodí, když nás v 81. patře zastavila korpulentní žena v protisměru. Povídá, stůjte, dolů to nejde. Byli jsme tam. Mluvila o kolegovi. Je tam dým a plameny, musíme nahoru. A zablokovala nám cestu. Zatímco skupina debatovala, kterým směrem se vydat, Brian uslyšel volání o pomoc. Automaticky jsem popadl prvního, kdo mi přišel pod ruku a říkám, Rone, byl to kolega Ron DiFrancesco, musíme mu pomoct. Zbytek skupiny, který netušil, že schodiště pod nimi je průchozí, vyrazil nahoru směrem na střechu. Brian a Ron zamířili za hlasem. Požární unikové dveře byly zavřené, ale výbuch je vytrhl ze zdi. Odtlačili jsme sádrokarton a protáhli se mezerou dovnitř. V 81. patře bylo hodně dýmu. Pokračovali jsme za hlasem, který se ozýval asi ze vzdálenosti 15 metrů. Jak tak buším do zdi, slyším, jak nějaký muž říká. Jsem tu, vylezte nahoru a vytáhnu vás. Nemůžu. Jsem pomlácený a oteklý. Ležím na zemi. To nezvládnu. Ron DiFrancesco se musel kvůli dýmu stáhnout a Brian zůstal se Stanleym sám.
Řekl jsem, zkuste to. On vyskočil a já se ho snažil zachytit, ale nepovedlo se. Ještě jednou povídám. Vyskočil znovu, popadl jsem ho za ruku a táhl jsem ho nahoru. Když jsem přeletěl přes okraj, setrvačností jsem ho strhl sebou. Párkrát jsme se překulili a já skončil na něm. Nevěděl jsem, jak poděkovat člověku, který mi právě zachránil život. Tak jsem mu na tvář vlepil pusu a on na to, moment, co to děláte? Vstal, povytáhl si rukávy spod saka a říká, Brian Clark. Potřásli jsme si rukama. Představil se jako Stanley a že teď budeme na dosmrti bratři. Já na to žádné sourozence nemám, takže klidně. V tu chvíli jsem si všiml, že mám tržnou ránu na pravé dlani a on pro změnu na levé. Nevím, co mě to v tomhle věku napadlo, ale navrhl jsem mu, budeme pokrevní, bratři. A teď už pojďme domů. Brian pomohl Stanleymu na schody. Čekala je dlouhá cesta. O 1,80 pater níž byl Alan Mann uvězněn v kabině výtahu, který se zřítil ze 78. poschodí. Uvnitř zemřelo kolem 30 lidí. Nevím, jak jsem to dokázal, ale tak dlouho jsem se kroutil, až se mi podařilo uvolnit nohy. Nakonec jsem se vyprostil. Doslova jsem šlapal po mrtvých. Dostal jsem se do přední části kabiny. Zezadu jsem cítil, jak se ke mně blíží plameny. V tu chvíli jsem nepochyboval, že zemřu. Já, Alan Mann, stáří 36 let, největší klikař na světě. Za celý život jsem nikdy neměl ani modřinu. Teď tady umřu strašlivou smrtí a manželka bude naše dvě dcery vychovávat sama. Nemohl jsem tomu uvěřit. A pak se mi v hlavě něco přepnulo a já si řekl, Alane, nevzdávej to. Je jedno, co uděláš, ale nevzdávej to. S touhle myšlenkou jsem se podíval doprava a uviděl dva muže, které jsem neznal. Snažili se otevřít dveře výtahu. Vydal jsem se jim pomoct. Jak jsme se opírali do těch dveří, kolem nás sténali a umírali lidé. Pak mi pohled sklouzl dolů a pod nohama jsem uviděl spáru v podlaze. Vrhnul jsem se na zem. Byla to servisní dvířka, která vedla o patro níž. Podařilo se mi je otevřít. Vystrčil jsem hlavu ven. Byl to malý prostor, ale mohl jsem opět dýchat. Alan nejprve pomohl ven jedné ženě a pak se otvorem protáhl sám. I hned se vydal hledat pomoc pro ty, kteří zůstali v kabině. Mezitím na schodišti A dohnal Ron DiFrancesco zbytek skupiny směřující na střechu. Zkoušeli jsme každé dveře a dostali se až do 91. patra. Tam nám došlo, že se tudy ven nedostaneme. Všechny nouzové východy byly zamčené. Ron a ostatní zamířili zpátky dolů. Zónu nárazu však plně zachvátil požár a podmínky v poschodích nad ním se rychle zhoršovaly. Dým byl stále hustší. Lidé posedávali po schodech a snažili se držet hlavu níž. U mnohých se už projevovala otrava oxidem uhelnatým. Začali mít výpadky vědomí. Všechny svírala panická hrůza. Doufám, že většina z nich omdlela dřív, než se budova zhroutila. Já sám bych si to určitě přál. Richard Fern zahájil sestup dřív než Ron a horšícím se podmínkám těsně unikl.
Pod zónou nárazu fungovalo nouzové osvětlení, přesto mu trvalo téměř 30 minut, než se dostal dolů. V hlavě jsem měl jedinou myšlenku. Musím dál. Ale adrenalin začínal pomalu odeznívat. Jak jsem se blížil k nižším poschodím, tuhly mi nohy a začal jsem zpomalovat. Ale zároveň jsem si říkal, 24. patro, musíš, to už zvládneš. Co by IT manažer měl Richard ve zvyku nosit u sebe vysílačku? Zatímco se stupoval, poslouchal rozhovory kolegů. Odněkud ze zóny nárazu se ozval komunikační technik Euro Brokers David Vera, který naléhavě volal o pomoc. Cestou dolů jsem pochopil, že se snaží zorganizovat záchranu. Jerry Banks, který u nás dělal bezpečnostního technika, mluvil s Davem Verou. Ten byl pořád nahoře. Říkal, že je zraněný a že jich tam je takových víc. Dým houstne a potřebují pomoc. Jako první zareagoval manažer kanceláře Euro Brokers José Marrero. Několika lidem pomohl sejít do 23. patra, ale když uslyšel Davidovo volání, otočil se a zamířil nahoru. Cestou minul Briana se Stanleym. Jose mu bylo 32 a byl v kondici. Pořád se usmíval a všichni ho měli rádi. Držel vysílačku a šlapal nahoru. Povídá mu, Jose, co děláš, kam jdeš? A on na to, Dave, Vera je nahoře. Jsou tam další lidi, potřebují pomoc. Řekl jsem mu, že musím tady s chlapíkem z Fujibank dolů. Odpověděl mi, že to zvládne. Já a Stanley jsme potom pokračovali po schodech dolů a Jose zamířil opačným směrem, aby pomohl těm nahoře. Byl už takový. Tehdy jsem ho viděl naposledy. Na schodišti nad hořící zónou nárazu donutil dým Rona DiFrancesca zastavit. Ale když se připojil ke kolegům a lehl si na zem, pocítil náhlé vnuknutí. Bylo to těžké, upřímně. Už jsem to vzdával, ale uslyšel jsem hlas a vydal se za ním. Nevím, jestli to byl anděl strážný, Bůh nebo nějaký duch. Někdo mě volal a vedl směrem k plamenům. Tam jsem uviděl otvor. Odtlačil jsem sádrokarton a za ním bylo schodiště. Protáhl jsem se na druhou stranu a seběhl 3 patra schodů, které byly v plamenech. Ron přitom utrpěl těžké popáleniny. Když měl požár za sebou, zbývalo mu sejít víc než 70 pater. Času však kvapem ubývalo. Přibližně v 9:40 vyšel IT manažer Richard Fern z jižní věže. Nutně potřeboval zavolat manželce a zastavil se u své holičky. Teprve tam, v normálním prostředí, na něj v plné síle dolehlo, co se stalo. Zašel jsem do holičství k Antonelle. Jakmile jsem otevřel dveře a ona mě spatřila, hned mě popadla za ruku. Dovedla mě ke křeslu, abych si sedl. Viděla, v jakém jsem stavu a hned se pustila do práce. Přivolala pomocníky, navlhčili ručinky a začali mě otírat. 10 minut po Richardovi opustil budovu manažer Euro Brokers Brian Clark. Stále podpíral Stanleyho Primneta, kterého zachránil. Zatímco si razili cestu ulicemi Manhattanu, Stanley se ohlédl a řekl Brianovi, že jižní věž pravděpodobně spadne. To není možné, povídám. Je to ocelová konstrukce, jinak samé koberce a nábytek. Ani jsem tu větu nedokončil. Budova začala silně vibrovat a pak se rozjel palačinkový efekt a horní patra dopadala na ta pod sebou. A pak vypuklo peklo.
Jižní věž Světového obchodního centra se zřítila v 9:59. K zemi se sesunulo 500 000 tun oceli a betonu. Obrovský oblak prachu rychle zahalil vše, co mu stálo v cestě. Richard Fern právě opustil holičství a mířil k Brooklynskému mostu. Během několika vteřin ho strhl dav prchající před mračnem prachu. V tu chvíli jsem nevěděl, co mám dělat. Bylo mi jasné, že na Brooklynský most nedoběhnu. Nějakých 20 metrů ode mě byl vchod do Paceovy univerzity. Sekuriták volal: "Tudy, pojďte, pojďte." Byl jsem poslední, koho pustili dovnitř. Zabouchl za mnou dveře a já jen viděl, jak do skla narazilo mračno prachu a drobných úlomků. Když se Richard ocitl uvnitř, ozval se z jeho vysílačky hlas. Byl to bezpečnostní technik Eurobrokers Jerry Banks. Venku uprostřed sedajícího prachu se snažil kontaktovat své kolegy Joseho Mareru a Davida Veru, kteří byli někde v budově. Jerry měl na krajíčku. Pořád opakoval: "Jose, kde jsi, Dave? Prosím, ozvěte se." Ale nikdo mu neodpovídal. Z těch, kdo měli vysílačku, jsem zbyl asi jediný. Tak jsem mu řekl: Jerry, běžte domů. Vypadněte odtud, Jerry. On na to jen: "Tak dobře, pane Ferne." To bylo poprvé, co jsem tu vysílačku použil. V jižní věži zahynulo přibližně 600 lidí. V troskách však byl nalezen muž, kterému se podařilo ze zóny nárazu uniknout. Příběh jeho přežití je nejpozoruhodnější ze všech. Ze všech vyprávění o šťastných únicích z jižní věže nejvíce udivuje záchrana Rona DiFrancesca. Náraz letadla ho minul jen o několik sekund. Vystoupal do 91. patra. Proběhl po hořícím schodišti přes 3 podlaží a nakonec se dostal do přízemí. Když jsem se podíval ven, uslyšel jsem temnou ránu. Lidé skákali z oken. Na zemi ležela těla, trosky. Jako na bojišti. Protože se lidé stále vrhali ze severní věže, nasměroval příslušník ochranky Rona k bezpečnějšímu východu o poschodí níž. Tam se setkal s jedním kolegou z Eurobrokers. Šli jsme spolu a v tom jsme uslyšeli rachot. Podíval jsem se doprava a spatřil obrovskou ohnivou kouli, která se na nás řítila chodbou. Stihl jsem jen vykřiknout: "Uteč!" Probudil jsem se za 3 dny v nemocnici. Když se budova zřítila, tlaková vlna vymrštila Rona ven. Jeho kolega nepřežil. Ron byl poslední, kdo unikl živý. Promiňte. Říkali, že mám popáleniny na 60% těla, zlomený obratel, tržnou ránu na hlavě, kontaktní čočky se mi roztekly v očích. Na ruce jsem měl tyhle hodinky. Zastavili se, když se budova zřítila. V 9:59. Za dalších 29 minut šla k zemi i severní věž.
Zemřelo v ní více než 1300 lidí uvězněných nad zónou nárazu. Do konce dne se počet obětí v obou budovách vyšplhal na téměř 2800. Ron Di Francesco se ze svých zranění zotavoval velmi dlouho. Necelý rok po událostech 11. září se svou rodinou vrátil do Toronta. New York v sobě skrýval příliš mnoho bolestných vzpomínek. Děti seděly každý den u okna a vyhlíželi, jestli se už vracím. Rozhodli jsme se proto s manželkou, že se přestěhujeme zpátky do Kanady. Dnes přijel, aby se podíval na panorama, kterému kdysi dominovaly věže dvojčat. Má na ně památku v podobě jizev na těle. Fyzicky jsem v pořádku. Je to jen připomínka toho, jaké jsem měl štěstí. Nikdy mě však neopustí pocit viny, že jsem přežil. Proč právě já? Někdo řekne, postupoval si správně. Ale já nic neudělal. Byla to čirá náhoda. Na dosmrti si budu vyčítat, že jsem se tam nevrátil, abych těm lidem pomohl. Ale teď jsem tady a každý den je jako mimořádná odměna. Ron byl jedním z pouhých 18 lidí, kteří vyvázli ze zóny nárazu a horních poschodí v jižní věži živí. Každý se svým traumatem vyrovnal jinak. Richard Fern dál pracuje na Manhattanu. Jako mnoho z těch, kdo přežili, se nyní upíná k prostým věcem. Nevím, proč se mi to podařilo, ale jsem za to vděčný. Jsem vděčný, že tu jsem. Že můžu každé ráno vstát. Že můžu jít do práce. Občas se stane, že mají kolegové špatný den, někdy na sebe zvýší hlas. A já si říkám, k čemu je to dobré? Proč? Tuhle se mě spolupracovnice zeptala. Richie, čím to je, že se pořád usmíváš? Řekl jsem jí, dokud se na tenhle barák neřítí letadlo, jeden krásný. Ellen Mann a jeho rodina stále žijí v New Yorku. Události onoho dne v něm zanechali strach z výšek, ale získal i větší odolnost. To nejdůležitější, co jsem si z 11. září odnesl, je asi poznání, že se nikdy nesmíte vzdát. Někdy může nastat situace, která vypadá naprosto beznadějně, ale nesmíte se vzdát, protože život má příliš velkou cenu. Z 84. patra unikli pouze 3 lidé a jedním z nich byl Brian Clark. Po nárazu letadla se už nikdo z vyšších poschodí ven nedostal. Dnes poprvé navštívil památník obětem 11. září vybudovaný v místě, kde stály obě věže. Přišel, aby uctil památku 61 mužů a žen z firmy Euro Brokers, kteří toho dne zahynuli. Byl mezi nimi i José Marrero, manažer kanceláře, kterého potkal Brian na schodech, když mířil nahoru na pomoc kolegům. Joseho měli všichni rádi. Přinesl tu nejvyšší oběť. Pro mě je skvělým příkladem lidské dobroty, které je na světě mnohem víc, než si uvědomujeme. Takoví jako José jsou všude. Spousta lidí se toho dne zachovala skvěle a tak to bude vždycky. Podle mě je na světě dobrých lidí víc než těch zlých. Mezi ty dobré patří i sám Brian. Riskoval vlastní život, aby zachránil neznámého člověka Stanleyho Premneta. Mám u Briana obrovský dluh. Peníze nemáme, ale o cokoliv by si Brian řekl, tomu dám. Chceš moje oblečení? Vezmi si ho. Chceš mou peněženku? Tady je. Brianovi vděčím za všechno. Nebýt jeho nezištné pomoci, dnes bych tu nebyl. Dlužím mu svůj život a on to ví.
Řekl jsem mu to. Ale no tak, bránil se. Udělal jsem jen, co bylo třeba. Ne, zachránil se mi život. V českém znění Petr Stach, René Slováčková, Jiří Valšuba, Marek Libert, Petr Gelnár. Překlad Otakar Šprta, dramaturg Jan Handl, mistr zvuku Petr Kořínek, vedoucí produkce Barbora Petrů, vedoucí dramaturg Daniel Macho, vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs, úprava a režie Jana Hrušková. Česká televize 2021.